A je to tady, to jsou nějací chudáci. No, ty budeme se zachránit. Jo. Ještě jsme na to dva. Čau Wesley, já jsem Ryu. A s Domroním si jdeme zasasínovat tady nějakého fádra masturbátora. Tohle je jeho rave dungeon. A jeho oblíbený chlapeček mu teďka bude přeblafávat. To má rád tvrdě. 50 odstínů hnědi. Jo jo. Začíná v druhé ruce má dildo. Jo. Špičaté. No. To je její potěšení. Ale pak si udělali děvku z něho. Gangbang. Takový debky z toho měl, že mu z toho vypadaly všechny vlasy. Natáhni no. Tohle měl v dohodě. Jo, prdel zažila středověk. Ve francouzské revoluci. A my si taky jdeme pro svoji šestinu koláče. To chce, abych si tu zbraň nasadil na sebe, tady ta mise, to si to vyloženě žádá, počkej. Já ji jenom najdu a jo. Jdeme ho zrejpovat. Dobře, Markýzi. Můžeme jít na to. No, že tady tu rýma se nedostane, tady přes ten plot osnatej. Hej, já bych jim to ukázal, že to si přes to dá přelíst. Mají promyšlený hajzlové. No, tak rýma se tam dostane. Rocket jump by to chtělo tady. Jo, no. Nějaký jetpack. Nebo ty křídla byly ve dvojice. Ano. Jo. Leonardo. Tak, nádhera. Jsem za bránama. No. Taky. Jsem se tam dostal konečně. Já jdu do toho paláce. Teda spíš na jeho fasádu, nebo jak se tomu říká. Jsem na zdi prostě toho zámku. Prostě lezu jako kripl a tady nebudu vymýšlet nějaké úžasné věty. Zatím to jde pěkně. Ty vole, tam je někdo postižený na zemi. No u mě ne, tak jsme v prdeli. Dobrý, jo, mě ještě nikdo neví. No, mě ví úplně každý v tom zámku, ty vole. Tak už taky o mě vědí. No. No nic, přidám se k tobě a zdravím. Jako pán. Ale. Už jsem tam, kde mám být. Jo jo, já tak a Arno, jo. Na to, že ty vole... Arno prolezl v oknem, ty jo. Arno prolezl v oknem, to je událost, ty vole, měli bychom otevřít šampáňu. No nic, já zatím odvedu pozornost před hlavním vchodem, tady jsou všichni. Jo. Já jsem to už sebral. Tak mězím. Ty vole, když musíme naleznout asasíny. Kde jsou? Hele, zmrt s cylindrem tady je. Já chci ten cylindr. Sakra. Proč mi ho nedaj? Isolator. Ale vychází to líp, než jsem čekal, tyjo. To ano. Už jsem u asasínu a odemikám. Jak po másle, ty vole, nám to jde. Jako, jak hraju já, kdyby byl Arno opravdu takovej asasin jako jsem já, tak se ani nedivím, že ho tam odsaď vyhodili. Z toho bratrstva, protože to, co předvádím, to je takovej opak profesionality, že ani nevím, jak to vyjádřit.
všichni jsme z Výčištěna. A vchod do podzemí je samozřejmě za zdí. No. Já hledám vchod do podzemí. Už ani nemusíš. Našel. No. A ty jsi na druhé straně, ne? Ne, ne, já už teď jdu poslednímu asasínovi. Musím lockpicknout dveře. Jo. A můžeme jít do hospody. Já jsem ho přece jenom našel. Kde to je, do prdele? Je to... Na minimapce se mi ukazují schody. Ale je tady zavřená budka. Kadí budka. Ani není napsané, že by se to dalo... Ano, kadí budka. A nebo zase ta rape místnost, že? Toho pána na začátku. Jo, jo. Oni jsou soukromí, že? No. Nepotřeba, aby je tam někdo sledoval, jak si tam... Užívaj ty vole, uskoč, Arnošt! Aj, zlý mě tady ještě odhalí. What? Se zalagoval ty, on tady slajduje po zemi. Jak Bruce Lee. Na takovou taktiku jsem nejsem připravený. Normálka. Já tady bloudím. A... Finish. Nevím kde, co mám hledat. Do koulí. Kastrát. Dobrý, poslední asasínos. Odemíkám. Ty jsi osvobodil všechno ty, já tady dělám úplný hovno a pobíhám a hledám vchod, ty vole. Ne, v pohodě, já jsem zvyklý. Ano. Já jsem zvyklý z GTAčka. Ale teďka máme pro změnu někoho zabít. Pro změnu, zdůrazňuji. Ještě aby ne, když jsme asasíni. No, to už je on. No. Ale kde je zase? Máme zabít toho klátiče. Mladých chlapců. Jo, jo. On se ale nikde neukazuje, nebo jo? Jo, jo už jo. Díval na špatný místo. Zmrtfield, ty jo. No taky nevidím. A jde po mně zase celá armáda pařížská. To je vajzlu. A tady je! Co to je? Tam, můj... tam sletěl blesk, ty vole, co to bylo? Aha, vyhrál jsem ti no, to. Ahahahaha! Kill Stealer. A tu kladu si sundám, s tou se nebojuje tak dobře. Vyšlo to pěkně. Kam zmizet v nějakých kanálech. Kanálech. Jo. A teďka, když jsme zmizeli, tak legenda o šoustání pokračuje dál. Ne. Už já mrcají o mého mrtvolu. Tady je kočka, vole, dívá se tady na vodu. Já chci se střelit do vody. Škoda, že neskočila do té vody, vole. Počkej, mám takový malý nápad. Je nesmrtelná! Počkej. Ty taky. O. To je, vkáz mi na zadek. Tady pes zazvol hrabe nějakou mrtvolu. Zdravím, pánové. Sleduj mě. Hej. Jdu zkusit na toho psa, vole, to bude ještě zajímavější. No. Pojď začne utíkat. To je takový nasunění toho, ty vole. Jo. A šup s tím na dark web, vole. Hahahaha.
Okej, můžu tam dát další misi. Jo, dáme tam další misi. Tři pičouhelníky, dobře. Zajímavé, jak dlouho se budou načítat hry ještě na další generaci, vole, to už budeš čekat půl hodiny, než se to načte, jo. To je No. horší a horší. Za to si nezaplatil. On má rád svoje děvky na čas. Jo. Mu vyprchala, vole, Viagra a zvadnul mu. Jo. Ukaž to dildo. Blueprinty Hezký na dildo. nápras. Danton rallied Paris against the Austrian threat, so he's a target. You need to protect Danton, then take down the spymaster. Teďka nepotřebuju ten stealth obleček, takže já Takže se se radši dám vystříkneš do do náha. normálu. Jo. Přesně tak. No nic, já zatím tam radši jdu. Tak. Máme ho chránit, vole, tady masakrujou. Já tam čumím. Čekám Okej. na tebe. Jo. Tak i barvičku si změním. Budu černý stín. A to by znělo rasisticky, to nikoho nezajímá. A můžeme pokračovat. Rychle, pojď mi pomoct Ano. chránit Danoneho. Jasně. Jogurt Danone, vole. Už jdu. Danone. Nebo nám Je tady snijou všechny další jahody. hra. Mám svoji kládu, takže to máme automaticky vyhraný. Taky To už jsem nás měl nikdo předtím nemůže kládu, zabít no. prostě. Ne, sice takovou, jako měl jsem prostě obou ručák, ale pak jsem si dal tady ten ručák, protože jak jsem si dal ty zelený hadry a mě to připomnělo trošku Linka ze Zeldy, víš, tak. Jo. Tak jsem si radši dal takový Master Sword. To je ono. Cosplayuju si v Assassin's Creedovi za Linka. Zmrčil zase po mně střílí. Oh, takový ty vole. backstep do hlavy. Boah. Pěkný kill. Jak Sere. machruje Danone. Chtěl střelovat nebudu, ty vole. Si pro tebe dojdu a znásilním tě svojí obří kládu. Můžu tím rozseku koule. Kastrace. Rychle, Danone! Máme ukrást dokumenty. Jaký si bereš? Pravej, levej. Levej. Ten co je dál. Okay. Tak je tady tma, tak já tu svoji postavu nevidím, jak má černý outfit, ty vole. To je ideální, vole. Já vidím jenom ty ruce, vole. On tě nikdo taky Tak neví, nechápu, že? jak němu... No, tak já nechápu, jak mě můžou odhalit, když neodhalí ani já sám sebe, jo. Tak, už jsem v bludišti. Mám špatnou zprávu, jsem mrtvej. Doufám, že to nesfejluje misi. No prdele. Čiže z toho bludiště se nedostanu včas.
To asi ne. A tady chcípnu. No nic. Bylo to nevyhnutelné. To by to skončilo, nebo ne? A ne, dobrý. Ty hraju zatím. Jo. Pohoda. Ale úplně jsem zapomněl na to, že mám hledat nějaký můžu... dokumenty. Tak to můžu rovnou pokračovat, tak to je dobrý. Ale pořád tady bojil, tohle, tak já tam radši hodím bombu. Ty vole, já chci zdrhnout, nechte mě, tady je moc. Ej. Dáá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 
spawnovali za tím rohem prostě a chodili si pro mě pořád. Jsem úplně obklíčený. Úplný. Dobré. Jdu si pro tebe. A možná tě i zachráním. Ne, jak jsem ve stresu, tak nemůžu odemknout trojkový zámek. A klepou se mi ruce. Dobrý. Dobrý. Vezmu ten tady item a můžeme zmizet. Ještě, co? A je. Tak tady nevím, jak já zmizím z toho bludiště, jo. Je taky, jo. Jo, dobrý, tady je rovnou východ. Třeba se že tady jdou vidět cihly a já po nich nemůžu vylíst. Jo. Bych venku, kurva. Jsem hey, tady úplně ztracený. Budu navigovat. Ale... Dobrý, jsem venku. To zrovna ta nejlepší situace. Jo, pohodě. Ale do prdo. Se radši desynchronizuju, ty vole. Do to by si pro mě stejně nedošel už. Jsem tam spadnul. Jsem tam hodil záda. Jsem taky bez lékárek. Je. Nesmím to taky, vole, do kurvy. No. Ale já jsem zrovna u toho cíle, mě to portlo, he? Super. Se vyplatilo zdechnout. No a teďka najít otevřené okno, že? Ty vole, ne, dobrý, tady je. Vole, po kom střílíš, jako? Taky hledám otevřený okno. Dobrý. Žádný nevidí. Ne, ty pičo. Spadl ze střechy, jo. Chceš mi říct, že jsi mrtvý? Nejsem, ale skoro jo. Takže já taky za chvíli budu. Já musím zmizet. Já mám se čím ošetřit, nemám už ani... Dobrý. Žádný plyny, nic. Jsem nepoužitelný. No. Jdu ti na pomoc. Chceš mi říct, že v tady tom stavu nemáš žádný léky. To je hodně špatný teda. No, a jsem na zemi, vole. Takže ty dáš desynchronizovat, jo? No, já nevím, počkej, já tam ještě doběhnu možná. Jo, už tady jsem. Ale to nedám, ty vole. To už nedám. Počkej. Ne, nejde to. Ještě oslapující granát. S tím je, ty vole.
Co to celý zaseklo? Na chvíli. Internet. Nejlepší, fakt že jo. Jsi naživu? Ne. Zatím ne. Tady se přede mnou ty vojáci normálně objevují, vole. Well done, Ubisoft. You make very good game. No, už jsem naživu. Tam doběhnu a bude konec. Jo. Doufám, pokud nadlil z nějaký okno. Je to nejhorší. Chtěl by to nějakou bombičku, která by to všechno zdemolovala. A žádný skurvený smoukový bomby. Ten palác vole vyhodit do vzduchu. Michael Bay. Já jsem jim radši zdrhnul, protože já už taky nemám žádný léčando. Ne, tady je zrovna obchod, výborně. No pojď strážněj, neboj se mě. Nevidíš mě, nevíš. Si vykračuje, vole. A blesk! Tak, ještě odemknu dveře a jsem hnedka u cíle. Nemůžu, že ho nepřímo za těma dveřima, takže jak ty dveře odemknu, tak jsem prozrazený. Hotov son, můžeme jít dom. Ty vole, oni tady mají tulečník. Jo, jsem tady chvíli nebyl. Za chvíli budu muset odejít do prdele. Já taky půjdu. Přijel gáz zase. Ano. Boaz! Kde jsi, Boaz? Počkej na mě. Ty já jsem se řekl, že to je nějaký vlkodlak nebo něco. To by byla nějaká babka s čepící na zádech. To by právě měla velký herb. Pokud se vám video líbilo, lidi, tak nezapomeňte dát like. Subscribenout se jak ke mně, tak k Domronimu. Taky ještě se podívejte na jeho kanál. A příště. Zdar. Čau.